Ahoj lidi, dneska vás zdravím z nového streamu, který jsem slíbil včera. A kdybyste dali odběr, like, byl bych hodně taky rád. A třeba bych zase dneska natočil Roblox nebo Minecraft nebo Brawl Stars. Takže vyberte si lidi všichni. No a když teďka dostavujeme vilu, která bude budoucí můj domov a bude fakt super na tom, že tam bude hodně dveří, postelí a hodně jídla a budu to mít kamarády svoje. Tak ahoj lidi, u dalšího streamu, tak čau.